Úžasný. Přátelé, moc děkujeme za pozvání. Jdeme do finále. No, uvidíme, že si možná vrátíme. No, ale uvidíme. Viděl jsem krásné pohledy tady rodičů, to vždycky vidět. Nádhera. To se možná ještě dostanu. Nicméně děkujeme za pozvání pořadatelům Slavičínu, Marie Studíková, za to skating, za tenhle ten krásný den, který to mám připravili. No, děkujeme, že tady můžeme být. Děkujeme kluku od místní techniky. Děkujeme kluku od cymbálky, která to pěkně tady rozvařila před náma. A děkujeme našemu zvukaři, Pavel Dočkal, Kárkor, Střebíč, Pavlíku, díky. Karel Simandl, naše táta má na cestách. No, pojďme na kapelu. Solová kytara, poslední pankáž naší kapele. Daniel Hlaďo. Ohou. Pojďme na celé. Basová kytara, velký milovník společenských tanců. Dalibor Dudovský. Jinak ti to dva pánové, 20 roků po mém boku. 20 roků hrajeme spolu. Bicí nástroje. Trošku nováček v naší kapele, ale už je to docela taky dlouho. Tušíme 4. rok. Mladý šlachovitý s typickým moravským jménem Martin Kleibl. Klávesy. Poslední náš opravdový rocker, který si stále hýčí na svůj dlouhý hlas. Borek Nedorost. Oh! A teď jsem moc rád, že vám tady mohl hrát. Z celého srdce děkuji, že jste přišli, se jmenuje Petr Bende. Moc díky.